Ahoj, je tady další týden živě a se mnou opět David. Ano, vítám vás, pěkný den. Honza tu není, protože zase fláka je někde na cestě. On se zase někde vytratil, člověče. Tentokrát jsme měli zprávy poslední někde z D1, což je dost nebezpečná oblast, takže doufám, že přežije, že se tady objeví zase třeba příští týden, že budeme mít štěstí. Tak a my tedy budeme muset improvizovat, že bez Honzy vůbec neumíme natáčet týden živě. Vůbec nevím, jak to mám dělat. No. Ty jsi teda David. Já jsem David, ty jsi Kuba. Já jsem Kuba. Tak ano. To si už pamatujeme, no a teď no se teda vrhneme na ty témata. Těch je ale tady spousta, nevěděli jsme, které musíme věnovat. Já to ukážu na kameru, abyste viděli. Takže se budeme věnovat spoustu. Všemu. Že jo. Tak to nebudeme ani vyjmenovávat a rovnou skočíme na to. Taky. No hned na tom prvním řádku tvého seznamu témat mě zaujal jakýsi trojský kůň. Vládní německý trojský kůň, co to prosím tě je? Ano, teď v internetu prolétla, nebo v týdnu prolétla internetem informace, že jakýsi právník německý byl odchycen na letišti a někdo se mu tam rejpal při té celní kontrole v notebooku, měl ten pocit. No tak pak disk z toho notebooku dal na kontrolu jisté německé, takové trošku hackerské komunitě, no a ta tam objevila takový program, který by tam asi neměl být. Ten program dostal název R2D2, jako ten robotek, ne ze Star Treku, ale ze Star Wars. No a zjistilo se, že to je trojský kůň, který prostě přistupuje k systému, může odposlouchávat Skype, Windows Live Messenger, odchytávat údery na klávesnici. A zjistilo se, že ten programek asi někdo na zakázku vytvořil pro německou vládu, ať už tedy tu spolkovou, nebo respektive pro vyšetřovací úřady, něco jako FBI, tak německá verze. Taková štěnice internetová. Taková štěnice internetová. A skutečně se pak jedna firma přiznala a potvrdilo to přinejmenším Bavorsko, že tento program skutečně používá. A teď si možná řeknete, no to je strašný, jo, apokalypsa. No to je strašný. Jako z filmu Hollywoodského. Ty to tam máš bez tak taky. Já už nějaký českou mutaci. Je to možný. Já jsem přemýšlel, ale kdo ví, jak to funguje u nás, musím se podívat na ty zákony. Nicméně v Německu skutečně ten úřad vyšetřování může takový software použít. Pro v případě, že jsi vyšetřován. Takže ne pro každý může by to nainstaloval, ale pak, že tě vyšetřují, mají v podstatě stejné práva, jako když tě budou třeba odposlouchávat. No to jsou věci, no. Jako já teda jsem dost na vážkách, aby s něčím takovým souhlasil. Já se to dost nelíbí, aby jako se takhle šmíroval na druhou stranu, když se vyšetřuje něco vážného. Právě. Tak se to jako asi hodí. Asi se to hodí a je pravda, že dneska už nestačí odposlouchávat telefon, protože nebudu používat telefon, budu používat počítač a ty odposlechy, přiznejme si, jako jsou taková věc, která se nám tak nějak jako vnitřně nelíbí, ale za tím vyšetřovatelům pro ně to strašně silná. Nám se to nelíbí do chvíle, než se tím vypátrá nějaký pedofil a doví co. Vypátrá nějaký vrah dětí. Takže proč ne? No. Na druhou stranu, že jste v Německu, jste nějaký právník, podnikatel a právě vás vyšetřují, tak se nemusíte obávat, protože sice je to trojský kůň, ale není příliš inteligentní a odhalí ho jakýkoliv bezpečnostní software. Takže to možná takový kontraproduktivní. Ale možná je to dobře, jakože nikdo nemůže říct, že by fakt dělali úplně nějaký šílený záškodnický činnosti. Dobře, tak od koníků a těch zvířátek jiných si dáme ke zákusku. To jsme měli mít až na konci, ty si uvědomujete zvířátka. Zvířátka na konci. Dáme si zákusek, což je taky na konci normálně, že jo, jídla, ale my tím začínáme, jdeme zákusek. Stříc všem, teda proti všem. Čili předpokládám, že mluvíš o ice cream sandwich. Ano, zase ten Android. Zase ten Android. No, je o něm pořád moc informací, pořád se to tak nějak o něm mluví, i když teď byl zastíněn iOS 5. Tak teďka se ale mluví o nějakém si sandwichi. Zase, ano, že? O tom sandwichi se mluví vlastně od jara, protože je představen na Google I.O., psali jsme o tom samozřejmě. A teď se stalo co, prosím tě? A teď se stalo to, že v úterý měla být společná tiskovka Samsungu a Google a no, očekávalo se, že se tam představí dvarovinový Nexus a právě tento nový Android. Nicméně nakonec obě firmy omluvily s tím, že to není vhodné, čili pravděpodobně zasáhl Steve Jobs opět. No jo, ten a tiskovka se přesunula do Hongkongu na příští středu, pokud se nemýlím, na 19. října. No a jelikož v logu té tiskovky na pozvánce byl samozřejmě ice cream sandwich, logo nového Androidu a ke všemu tohoto sandviče panáčka čokoládového, zmrzlinového už dovezli i do Mountain View, do sídla Google, podívejte se na video naživě, tak se očekává, že to bude skutečně představení té nové velké verze.
No to jsem teda zvědavý, co to bude, jestli to jako... Víme o tom vlastně jenom tu jedinou věc, no. Že Ice Cream Sandwich má udělat tlustou čáru za tím rozdělením Androidu na tabletovou a Androidovou. Všechno dohromady, jedna aplikace a ty spustíš kdekoliv, tak má být jako přizpůsobená k mobilnímu displeji. Tak takže jak se Androidákům fanoušci iOSu smějí? Ano, toto už je ten Android, kdy už konečně začne Android konkurovat iPhone 2 a tak dále. Já teda po zkušenosti teď s Androidem 3 si říkám, že za rok možná, i když to už jsem si říkal před rokem, takže zkrátka to asi není moc pro mě. No, někteří to přirovnávají k přesunu brněnského nádraží, se přesouvá už 100 let, ale byč. Tak co dá? Ale zase Google tady máš. Proč zase Google? Jo, protože zveřejnil finanční výsledky, že jo? A ty jsou hodně zajímavý. Tam mě nejvíc zaujalo teda to, že se pochlubili i počty uživatelů. Ano. Tak to řekni. No tak jak se Google právě nechlubí, jo, a všechny ty jeho statistiky a analyzátory nikdy neřeknou, jakou mají návštěvnost jeho weby, takže to se vždycky spekuluje, jak to asi je. Tak právě díky těmto čtvrtletním výsledkům se vždycky pochlubí, aspoň s něčím víme, že prohlížeč Chrome by mělo používat, aspoň podle 200 Google. 200 milionů uživatelů. Ano. A sociální síť Google Plus používá 40 mega. Ano, a my jsme byli přesně to počet registrací, nikoliv těch aktivních registrací. No, takže to jde do kolik, že? 10, tam bude 15. No, kusů. Možná 1000. Každopádně na tom je asi nejzajímavější to, že v podstatě úplně stejné číslo, jenom trošičku větší, předpovídali i ti amatérští statistici Google před pár týdny, takže jde vidět, že se fakt mají přesné výpočty. Tak jako výpočty mají přesné, ano, ale pro Google Plus myslím, jako jo, je to tady 3,5 měsíce nebo jak dlouho, ale jako jestli je to úspěch, jako že si to vyzkoušelo 40 mega lidí. Právě nevíme, no. Můžeme to srovnávat s Facebookem, který má v podstatě podobný nárůst za stejnou dobu. Ale on skutečně počítá pouze uživatele, kteří se aspoň jednou za měsíc připojili k síti. Což v tomhle případě my nevíme, neznáme tu metodiku Google, ale spíš se zdá, že to je skutečně pouze počet registrovaných účtů. Takže Facebook roste rychleji, jinými slovy. Ještě teď. Ano, ale tak Google roste z nuly, Facebook roste z nějakých 750 milionů. Tak bys mohl říct, že na Facebooku už jsou tím pádem všichni, že už to postupně ten růst bude zmenšovat. No nejspíš ano. No, kdežto on ještě roste víc než celá nový Google Plus. Že? Ano, tak počkáme si za rok. Každopádně ještě jsou tam zajímavá ty finanční čísla. No ty finanční, to by se mě líbilo mít přístup na účet Google a něco si poutrácet. Že pokud víme, tak v hotovosti má. Ježiš, já nevím, to jsou strašně zmatený poznámky, to si tady... Tady, hele, v hotovosti 42 miliard. 42 miliard dolarů má... 42 miliard dolarů v hotovosti. A právě když to srovnáte právě s akvizicí třeba Motorola, což bylo 12 miliard, tak by si teď prostě jenom z Hecu mohl koupit další tři? Já si skoro až říkám, proč... Abych si ani nemusel kupovat Motorola. Já si právě říkám, proč... Bych si koupil tady vydavatelství a tady bych tady měl jako figurku takovou, jako loutku. Já bych si spíš koupil ten Samsung, víš? To by bylo možná atraktivní. Samsung si koupil. Kdyby koupil Hladou frontu Samsung. A Samsung bychom si koupili. Hladou frontu Samsung a má zajištěný PR i konkurenceschopné mobily, tablety a tak dále. Dobrá, tak to jsme si vyřešili, no. A dáme si nějaký mezizňalku, ať si můžeme nadechnout. Tak jo, zkoušte si na záchod třeba. Jo. Reklama. Hurá, dalším tématem není Google, ale Microsoft. Microsoft, ale je tam skrytý zase Android. Já tě zklamu. Ale pokud je to teda ta zpráva, kterou myslím, že teď chceš uvést. Týká se tabletu Kindle Fire. Ano. Takže je tam i Amazon. Ano, je tam i Amazon. Věnujeme se všem firmám, nejenom Google. To je taková spekulativní zprávička, která se objevila na All About Microsoft blogu a také na webu gdgt.com. No, nádherný název. Gadget, že ano, ale taky trošku šílený. A tam se v podstatě povídalo o tom, že RIM si nechává část svého tabletu Playbook a pravděpodobně i návrh dělat u Quanta Computers, což je, myslím, že hongkongská firma, něco jako Foxconn, kde se prostě všechno dělá, všichni znamená všechno. Ano, ale i design se tam navrhuje, takže prostě Pepík řekne, prosím tě, já potřebuji tenhle tablet, nějak mě ho tam zařiď. A Quanta Computers to zařídí, taky James Bond. No, skopíruji. Ano. No a na GDGT si právě všimli, že Kindle Fire je velmi podobný Playbooku a že se pravděpodobně o nějaký příbuzný design, že pochází také z Quanta Computers a teď už se dostáváme k tomu gro věci. Microsoft
před pár dny patentičky a ano, uzavřel patentovou dohodu s Quanta Computers. To znamená, že pak, když je skutečně Amazon něco navrhoval, tak z toho bude Microsoft Quanta, mít nějaké poplatečky na patentíky. Takže tak. No další patentovej tady zase ten, jak se to... Nemusím říct, že Microsoft to dělá dobře, že jo? Nebo já nevím, má dobře jak... zařízený. On nemusí nic vyrábět, ale bude vydělávat. On vlastně HTC mu platí, Acer mu platí, všichni mu v podstatě platí, no. Jenom Samsung, myslím, ne? I když víte, jak to tam je. Bez vás. Bez tak je to všichni. Všichni platíme Microsoftu, no, a děláme to rádi samozřejmě. Ale v podstatě skutečně jakékoliv zařízení s Androidem, dneska už v podstatě Microsoft z toho má nějaký ten desátek. No, to je v pořádku, samozřejmě. Že. Takže. Hele, ale dejme si zase Google, vidím tady v seznamu. Google, co to je? Mapy, člověče, jsou vylepšené. Teď budou jemnější, rychlejší, krásnější. Ano. Já třeba mám rád mapy od Google i ty od Seznamu, protože to je takový jako fajn. Jako. Mapy od Seznamu jsou výborné na tu turistiku, protože mají turistické pokrytí, mapy Google jsou univerzální. Takový na celý svět. A budou teďka rychlejší, protože... WebGL. WebGL. Takže teď bohužel posmutnili všichni ti, kteří mají Operu. ti se rozveselí. A samozřejmě se rozesmutnili i majitelé Internet Exploreru. Ano. Protože WebGL v této verzi je zatím k dispozici pouze v Chromu a ve Firefoxu. No a v těch nejnovějších verzích. Tak kdo to máte, můžete si vyzkoušet. Mnohem krásnější, je to jemnější, připomíná to paradoxně Big Mapy, které už nějaký čas používají Silverlight pro to renderování a cacheování a tak dále. No, ale ty jsi naznačil Operu a já jsem někde byl. Já jsem byl normálně v Oslu na konferenci Opery právě a tam měli takový, tam pozvali z celého světa novináře, aby teda ukázali, co novýho Opera vyvíjí a co má a podobně. A já jsem se hrozně těšil, že tam bude něco wow, něco úplně novýho, tak jsem byl trošku zklamaný. Protože zase jako něco takového, co by mě posadilo na zadek, tam jako zase nebylo. Ale povídal jsi tady nadšeně o nějakém flipování stránek nebo co? Ne, to jsem povídal, že oni nadšeně o tom mluvili. Jo. Že zkrátka vyšla nová mobilní Opera, nová Opera Mini, jako jsou tam nějaké drobné vylepšení, jako fajn. Ta mobilní Opera pro tablety, ta byla takovým jako hlavním tím produktem, o kterém se tam mluvilo. A v souvislosti s tím se nejčastěji zmiňovala právě ta funkce. Tam přišel ten CTO, jak on se jmenuje, to už jsem zapomněl, tam měl takhle nějakou zprávu, jo, a teďka tam takhle jako ze svitku papírového začal něco číst a říkal, to je přežitek a podobně. Když byly svitky, tak potom přišly knihy a krásně jsme listovali a je to daleko pohodlnější a používáme to doteď. No a pak to převedl tu myšlenku na web, jo. Že scrollbary, jak teď známe, to v podstatě jsou svitky, že jo, taky musíš tím textem jako furt posouvat. To je přežitek prej a budeme na webu otáčet stránky podobně jako v knihách. No a tomu má být právě jít naproti Opera se svojí novou funkcí stránkování webu, s tím, že tam teda jako na webech už by nemuseli být scrollbary, ale když máš zobrazenou část té stránky a je tam už konec, už se nedá co dál zobrazit, tak tě to potom přehodí, jako kdyby, že si klikneš nebo na tabletu takhle lízneš prstem a podíváš se na další stránku. To je pěkná krajina. Ale to jsme se zhodli, sleduju. To nebylo vůbec naplánovaný. Ano. Protože ano. Stránky přece možná právě díky těm scrollbarům mají odehřívat ten design té dlouhé nekonečné nudle. Ano. To bych chtěla Opera asi změnit. Která prostě, tak možná jsou chtěli udělat nějaký Leporello, jako jo, ale představ si Leporello udělaný z živě. Jo, prostě. No, polovině najednou ten obrázek bude useknutý a bude tam tlačítko přejděte na druhou stránku. Hele, já pokud se nepletu, tak oni to nějaký čtečky třeba nějakých těch Reader Later a podobných věcí. Jasně. Už to dávno umí na těch tabletech. A nebo takhle, no. No tak u Opery to nejde jen, tak tam musí ti provozovatele webových stránek dávat do stránky kód. Takže ještě nějaký aby se to zkrátka ta stránka mohla, ano, byla schopná. To mě zase připomíná ty různé mikroformáty od Microsoftu jako web slices a podobné úžasné. Takže já myslím, že to je podobně slepá ulička. Ano. Ale jako Opera, že to zkusí, jí to nic tak nestojí, že to ten prohlížeč podporuje, no co, no tak jako jo. A myslím si, že jako zjistí, že to asi nikdo na webech asi používat nebude. No. Ale mohli by udělat takovou stránku, no třeba jak jsme se bavili o těch mapách, tak přece si stránkovaný mapy, že bys posunul mapu a tam by bylo tlačítko otoč stránku. Tohle je myšlený hlavně na články. Jasný. A to bylo právě prezentované na tom tabletu. A jako na jednu stranu, proč ne na tom tabletu? Opravdu, když vlastně posouváš ten text pozvolna, jak furt musíš očima sledovat, jako kde jsi skončil. Ale já se strašně bojím toho, nevím, že při stránkování ztrácíš kontext.
Vzpomeň si, to je pravda, máš skripta, učebnici, otočíš na druhou stránku a ty si říkáš, sakra, jak to tam bylo předtím? Tak musíš zase stránkovat zpět a hledat, tady prostě jenom posuneš kurzorem a celý ten text je stále v jednom celku. Já myslím, že oba si myslíme, že je to trošku nesmysl. Dobře. Ale ještě, že k té opeře se trošku vracím, tak tam byla představena 12. alfa verze jakási. Já jsem se nějaká slečna nezletila. Nezletila slečna, ne. Prohlížeč. Opera 12, na kterou se můžete těšit, bude do konce roku a bude právě mít akceleraci hardwareovou, grafickou, právě třeba i ty nové mapy Google už tam poběží. No ale všichni si vždycky stěžují, že Google tam má nějaké kódy, pokud surfuješ v opeře, tak stejně máš nějakou light verzi. Takže to nepojde. No ale dobře, tak no. Jako líbilo se mi, že fungoval fakt rychle na těch ukázkách všechno, co tam jako třeba na té rychlosti se věnovali. Je tam nový javascriptový jádro zase, jo, zkrátka se snaží nějak to vyvíjet. Ale bude to stačit, mně přijde, že v opeře se snaží hodně, oni jsou inovátoři, zkouší, vystarit to stránkování, je to třeba nesmysl, ale zkouší to, ostatně byli to oni, kteří tak hodně spopularizovali surfování v tabech. Ano. Ano. Ale oni se snaží 15 let, ale jim to naprosto k ničemu, mají furt to svý 1-2% v globálním tržním. Ale tam na té konferenci, co bylo nakonec úplně nejzajímavější, tak se dozvědět, z čeho žije firma, která vyrábí freeware. A o tom bude článek příští týden naživě. Já jsem teďka ten minulý týden to nechtěl moc přeoperovat, takže bude příští týden. A všechno se tam dozvíte, protože není to jenom o tom prohlížeči, ale o různých partnerstvích a různých systémy. A teď se snaží jít ještě. To nebudeme brát. Teď se snaží třeba ještě vniknout do televizí a tam nabrat nějaké zase uživatelé, partnery. Jo. Když bude někdo vyrábět televizi, tak tam hodí v podstatě něco, jako kdyby operační systém od Opery a už zase toho bude mít Opera nějaké zisky. Je to hrozně zajímavý, z čeho je to zajímavý, ale business zase Opery. Myslím, jako, že to je duplikace. No tak vymýšlí něco, co už tady. Zaprvé všichni výrobci, velký televizní výrobci si dělají vlastní systémy, vy Samsung kašlou na nějaký Google TV a tak dále. Já s tím souhlasím, já jenom říkám, že je zajímavý, z čeho může žít firma známá freeware. Jako. No tak Opera dodnes žije ze svých mobilních prohlížečů. Především, ano, no, to můžu prozradit dopředu. Ale já se bojím, že tady se budou rozšiřovat ty tvoje zvonící chytrý krabičky s webkitovými prohlížeči, tak tohle skončí taky, no ale no, tak uvidíte, přečte se si. Dobře, co dál? Teď jsme se rozkecali. Já bych dal zase, vyřídíme si telefony, dáme si bez vyzdělku, jo. Dobrý, ale už toho ne. Houbová omáčka v neděli, už. Fajn, už čau. Houbová omáčka, to už jsi zdobloval oběd? No. Dobrý, ale máme vyřízený telefony a jdeme na další zprávu. Co je? Jsi nějaký smutný? No, protože nás neopustil v posledních dvou týdnech pouze Steve Jobs. Aha, to ale taky, ta další zpráva. Taky pan Richie, jehož křestní jméno jsem právě zapomněl. Dennis. Ale je to Dennis 2 N, proto mě to tak mate. Ano. A pan Richie, to není Guy Richie od Madony, ten režisér, že ano? Ale je to pán, který, chytrý pán, už teda není, ale byl. A tento pán vymyslel programovací jazyk C. Ano. Takže legend, jo, základ všech jazyků a tak dále. Ano. A modlu všech programátorů. A mnoho dalších klišových titulků si domyslete. No a zároveň to byl spoluautor Unixu, takže opět systému, který stojí tady za hromadou operačních systémů a přeneseně i za Linuxem a tak dále. No takže myslím další velice významná osobnost. Určitě, a ono to hodně souvisí s tím Stevem Jobsem, protože v podstatě tento pan Richie vymyslel ty základy, ty stavební kameny, na kterých stojí celý macOS. Celá platforma. A zároveň iOS a všechno, protože ty se používají Object-C jazyk a to všechno vychází opět z toho Cčka. Takže smutná věc, no je to na jednu stranu symbolická a smutné, že právě tady ta generace těch průkopníků, že jo, tady toho pomalu odchází, no. Je to smutné. Ale zase na druhou stranu, já jsem strašně rád, že jsem se narodil v té době, kdy to tady to vlastně jako ještě jako ano, by začínalo. Myslím, že to je naprosto unikátní situace, to už nikdo nezažije. To je, další generace už nebude. V podstatě to je jako kdyby žil normálně v druhé polovině nebo někdy v 19. století. No, když vstoupila do světa elektřina. No přesně, no. No ale tak pojďme k veselějším tématům. Dobře. Tak třeba to, jak se nám vyvíjí Windows operační systém a podíly na trhu. Narážím na poslední statistiku StatCounteru, naší oblíbené měřící záležitosti, nebo jaké slovo bych měl použít, která nám odhalila, že poprvé, že jo, je na prvním místě Windows 7.
Ano, takže v podstatě to desetiletý panství, nebo jak dlouhý, Windows XP definitivně končí. Padlo. XPčka už nejsou rozšířená, vůbec nepoužívejte, už to odinstalujte a všechno. Je zajímavý taky to, že v podstatě úplně krásně klesly Windows Vista. Hmm. Tam dokonce už se zase z dola blíží macOS 10, takže to je zajímavý. No a Linux teda, teď naštveme hodně tučňáků, ten tak kolik má stále... Počkej, už to procento padlo, nebo? Ne, nepadlo. Já myslím, že to tam jsme... o několik setin dokonce kleslo, ale to radši říkat nebudu nahlas. Každopádně jako už jsme jednou v týdnu živě jako oznamovali, že překročili procento, ale, to bylo před ano, dvěma lety. Ano, oni oscilují kolem toho 1% podobným způsobem jako Opera kolem těch 2 až 3. Ale samozřejmě StatCounter, toto jsou globální čísla, ano. A samozřejmě na těch regionálních trzích je to úplně jinak. Jo? Jako takže, třeba v České republice podle Rankings.cz samozřejmě XPčka stále vládnou dokonce s 20% náskokem, i když ten trend je tam jasný a je to otázka několika měsíců. No, tak už aby to bylo, protože že jo, musíme jít dál, používat nové věci, nové systémy, všechno. Tak, tak. V podstatě přechodem z těch XPček se definitivně zbavíme. Internet Explorer 6, to je jistota. Intex Pro 7 taky v podstatě. A bude tady jen ta 8, 9. No, a už aby byly Windows 8, už se na ně těšíme. Tak. A teď tady máme ještě jednu věc, která stojí za zmínku, která se minulý týden udála a tak nějak vzbudila hodně bouřlivé reakce. A to zkrátka oznámení o možném konci služby Ulož to. Ano, to mnozí to považovali za konec světa, což se projevilo teda. Protože, no, kde jinde bychom si teď kupovali hudbu a filmy a seriály. Tak na Music je tu, ne? Přece. No, na Music, tam máš tu hudbu, no, na iTunes Store taky jako hudbu, ale ty filmy a seriály pořád můžeme nakupovat leda no, na Ulož. Tak v škodě, ne? Máš ty DVDčka. Ne? Počkej, DVDčka, jak to, co to je? Jo, počkej, to je taková takový ta deska černá. Takový ty kolečka. Jo, stříbrná, to byla potom. Vánoční stromičky se z toho dělali, nebo já nevím. Jo, já to mám, já to používám pod šálky. To pod máme, no, tak, jo. Nehodlám kupovat, takže já se přiznávám, stahuju taky z Ulož to. Ale... Zlý chlapec. No dobře, zlý chlapec. Ale proběhla tam taková zprávička, že jistý český podnikatel, jaký doménový spekulant a ten jeho příběh je bohatší, tak on natočil, nebo on nenatočil film, ale o něm byl natočen film. No, a v podstatě touhle zprávou si myslím chtěl si propagovat ten film. PR tomu filmu, nicméně jde o to, že ten film se dostal samozřejmě na Ulož to, jak jinak, to je standard. Kdyby se tam nedostal, tak je to nepřesně. Jako kdyby se tam nedostal, tak nikdo o tom filmu ani neví. Napadlo, že možná to ten 20. nebude na kina, 20. on prosinec, nebude mít peníze. 20. No. 2012 je možná do tom konce Ulož to, nebo něco takového, jak se stalo. Každopádně. Někdo tam nahrál tedy ten film. No, ten pán by za to mohl být jenom rád, protože tím získá popularitu. Přesně, a další tak, možné návštěvníky kina. Pan se ale... naštval a řekl, já se teď domluvím se všemi distributory včera, dám do toho milion ze svého a do konce roku Ulož to zanikne. Zruší mi DNS servery přes americký právníky a tak dále, blablabla. No tak je to samozřejmě naivní, ale vzbudil... Prostě obrovskou vlnu tedy. No. Dokonce vznikl jeden web, který teď dělá něco jako jako jeden švédský web, a který eviduje tady ty případy, kdy se ruší tyto sdílecí servery a tak dále. No já myslím, že to nebude mít naprosto žádný efekt. No možná to udělá reklamu tomu filmu, tak. Ale na něj jsem koukal, že na ČSFD je nějakých 60%, no takže to možná tu reklamu potřebuje, aby to vůbec někdo koukal na to. Takže nechci pán dělá teda reklamu, jakou chce. Já teda, abych přidal svůj názor, tak si myslím, že to jen tak neskončí, protože máme tady třeba případ Rapidshare vedle v Německu, kde se taky snaží už několik let různé společnosti o ukončení té služby a dopadá to v podstatě jenom tak, že teda je tam třeba důslednější mazání těch nových věcí, když se tam objeví nějaké nové filmy, tak se důsledněji mažou, ale služba funguje pořád. V podstatě toto je zajímavý v tom směru, že to je taková první větší medializace toho, že tady nějaký Ulož to je a že je tam nějaký Vares. Jo? Že poprvé si toho, já jsem se strašně divil těch pár let, jak tady Ulož to na té popularitě rostlo,
že se žádný distributor neozval, ty ulož to. Nikdo, toto je vlastně první taková... Víš, co jsem ještě, já jsem to taky trošku sledoval a tomu člověku by stačilo, kdyby teď ulož to zrušilo vyhledávání. Takže ano, by to ano. Celé stáhl, tu žalobu a všechny ty výhrušky. Což je celkem... Je pravda, že ulož to je jeden z mála webů, který vůbec tohle nabízí. A to je právě to, že to potom lidi berou jako takový katalog, kde si to stáhnou a že to není ta služba na výměnu souborů velkých, jako jak to bylo původně zamýšleno. Že? No nicméně, tak jako ať to zruší, no tak jako známe, že jo, tak já nevím, ten film, jak se jmenuje, jaký Checkmate site, ulož to, že jo, a víme, jak to Google dokáže. Ne? Přesně tak. Takže, tak já si myslím, že konec něco? Ulož to se asi nebude konat, ale konec týdne živě už se asi konat bude, že? Ano. Tak se mějte krásně. Počkej, ještě vlastně nemůžeme se loučit, protože tady máme super skvělou bomba věc. A to je soutěž o 3 Xboxy 360. Počkej, to ne, jako počkej. To jsou nějaký malý čokoládový Xboxy, nebo myslíš? To jsou velký normální Xboxy, krásný. Velký nový. Čokoládový Xboxy. Ne, skutečný, jako jo. Úplně normální Xboxy, kde tam můžeš hrát. A co takhle, ty můžeš hrát i takhle a všelijak. Jako protože to budou s Kinectem. Tři máme Xboxy, máme k ním Kinect. A my vám je dáme. My vám je dáme ty Xboxy. Já bych si to dnes dávno, víte, ale... proč vám je dáme? Protože budeme mít narozeniny. Živě.cz bude slavit 15-leté narozeniny. Soc. A proto uděláme takovou krásnou soutěž o 3 Xboxy s Kinectem. A taky třeba o krásná trička Živě. No dobře, ale teď se může jako zvídavý divák se může zeptat, proč 3 Xboxy, proč ne 15 Xboxy? To ať se zeptá našeho marketingu, já nevím. No zkrátka jsme dostali 3 Xboxy, které vám můžeme dát. Takže jsme připravili krásný kvízeček. Ty jsi chtěl původně říct, dostali jsme 5 Xboxů a 3 vám dáme. Jo, tak jeden máš ty, jeden mám já, 3 vám dáme. Dobře. A připravili jsme krásný kvízeček, zasoutěžte si, dozvíte se něco přitom o historii Živě. Pak budete typovat soutěžní otázku, takovou tu typovací, a kdo typne nejpřesněji, tak tento vyhraje jako... 3 nejpřesnější typy budou ty Xboxy. Že? Tak běžte si koupit nějakou učebnici dějepisu, studujte si 90. Něco, léta. Něco o Živě si nastudujte, potom si třeba kupte i váhu, možná by se vám mohla hodit. Ne, takovou tu velkou, jako tu malou stolní, kuchyňskou malou, třeba, malou. Nebo jakou, dobře. Nebo se podívejte v kuchyni, jestli máte. Tak, maminka zapůjčí, no, manželka. No, pátrejte na Živě, nebo tak, jako tam ten, nějaká ta soutěž tam možná už dneska je. Možná tam bude až zítra, to ještě uvidím, jak to stihnu teďka v tu neděli nasadit, ale myslím, že by tam měla být. A zasoutěžte si s námi a příští týden, snad už i s Honzou Sedlákem, budeme v týdnu Živě slavit, protože bude narozeninový díl 15-letého výročí Živě.cz. Ano, ano. A hlavní výhra bonusová je Honza Sedlák. jo, uvidíte. Dobře, tak a to je teda už definitivně všechno. A to už je definitivně všechno. Soutěž o autosu. Něco, co jsem to, jo, ty trička jsem zmiňoval. Pořád platí, že si je můžete na Geekshopu objednat a být s námi v radosti, že 15 let živě a máte to na tričku a tak. Tak. Tak jo, tak se mějte krásně a konec promo akcí a všeho a povídání a zase někdy. Ahoj. Ahoj.